Už jsem říkal, že nenávidím prohry. Ale já je zažil. Zažil jsem i životní pády a velmi vážné zranění. A budeš je zažívat i ty. To ti garantuju. V tu chvíli máš na výběr vždy jen dvě cesty. Vzdát to, nebo se vybičovat, aby se stal lepším než před prohrou. Když prohraju, mohl bych pak sedět a číst si ty hejty lidí, kteří nic nedokázali. A proto jsou rádi, když se nedaří i někomu dalšímu a můžou mu to rád škodolibě sežrat. Ale na to kašli. Hlavně nebuď jako oni. Buď v tomhle směru zdravě sobecký. Myslí jen na svou cestu. Ne na to, co si oni druhý myslí. A jestli jim připadá zbytečná. Důležitý je to, jestli tě baví. Co děláš a jestli to může být k něčemu dobrý. A jestli to může někomu pomoct. Pokud myslíš, že zápasím jen pro výhry a to, co si pak za odměnu koupím, tak si naomyl. Bojuju, abych zlepšil život svým dětem a lidem v mém okolí. A taky kvůli fanouškům, kteří ve mě věří. A já je můžu motivovat, že když jsem to dal já, dokážu velké věci i oni. Ty! Takže běž a dělej vše pro svou vizi. Ne nadarmo říkal The Greatest Muhammad Ali, že když chceš, aby se splnily tvé sny, musíš se probudit. Takže jdi a makej. Kdy? No teď. Zítra je pozdě. Není čas ztrácet čas. Nebude to vždycky lehký, ale bude to stát za to. Věř mi.